Ahoj všichni, jmenuji se Hendrik, pocházím z Německa a učím se česky. Založil jsem tento kanál pro sdílení procesu a taky moje pokroky. Přeji vám hodně zábavy, jedeme na to. Co máme v plánu dneska, Kláro? Mám připravené cvičení. Tak, my jsme minule měli všechno, všichni. Tak dneska máme nikdo a nic. To bylo už dávno. Jsme mluvili o tom minulý rok, myslím. OK, no musím opakovat ty věci a uvidíme, co ještě nevím a neumím. Dobře, skloňování zejména nikdo. Když jsem se vrátil domů, čekal jsem, že tam bude alespoň někdo, ale nikdo tam nebyl. Ano, takový pomalý rozjezd. Skvělé. Tak to umím. Můžeme pokračovat. Jo, přidáš do dokumentu ty? A píšu to tam. Jo. Bylo by to rychlejší asi, jo. Super. Tak nemůžeme spoléhat na nikomu. Musíme si pomoct sami. Ne. Na koho? Koho, co? Na nikoho? Ano. Spoléhat vychází ze spolehlivý? Dá se říct, ale je to od slovesa spolehnout se. Spolehnout se. Tak a to znamená, že jako na rodiče si můžu spoléhat. Ano, můžeš se spoléhat na rodiče, nebo třeba když jsi šéf, manažer, tak se můžeš spolehnout na své pracovníky, na své podřízené, že dokončí práci včas. Třeba takže spoléhat se na někoho. Ten dopis byl adresován, koho tady vůbec neznáme. Ten dopis byl adresován nikomu? To je takové zvláštní vyjádření tady. Já bych třeba osobně tady dala někomu. Jo. Ten text vytvářela umělá inteligence, ale já bych dala místo nikomu někomu. Ten dopis byl adresován někomu, tak pojďme jí to trošičku upravit. Nikomu, koho tady vůbec neznáme, nedává smysl. No, protože nebyl adresován nikomu, to znamená, tam není napsaný žádný adresát. Jo, ale koho tady vůbec neznáme, tak očividně tam ten adresát je, tak proto někomu. Jo. Ten úkol je složitější, protože musíme to upravit trošičku taky. Nechci se s nikým hádat, raději změním téma. Po dlouhém vyjednávání se s nikým konečně dohodli na... Po dlouhém vyjednávání se konečně dohodli na kompromisu. No, může být nikým. A nebo někým. Raději někým, ano. Někým. S někým konečně dohodli na kompromisy. Tak našli jsme kompromisu. Našli jsme ten kompromis. Jeden kompromis jenom. Ano. Okay. A jestli nenašli jsme žádný kompromis, můžeme říct s nikým. A nebo ne? S nikým, přesně tak. S nikým jsme se nedohodli na kompromisu. Já nám to napíšu. Nedohodli. Víš to, užívá ty dva zápory. S nikým ne. Jo. Ja. Nikým jsme se nedohodli na kompromisu. Jo. Takže dva zápory. S nikým a nedohodli. A proto používáme radši někým. S nikým, kdo se tak chová, bych už neměl trpělivost.
Tak, tady všechno jasný, až teda na malinkou změnu. Jo. Jasný. Já chtěl bych používat slovo spoléhat v budoucnu. Spoléhat. Jo, to je docela hezká fráze třeba. Můžeš se na mě spolehnout. Můžeš si na mě spolehnout. Se na mě spolehnout. Tak to znamená, že to dokončím, že udělám správně svoji práci. Tak. Dobře. Pojďme na zájmeno nic. Tak. A trpělivost. Ztratím trpělivost? Nebo Ztratit. Ztratím trpělivost. Chtěl bych se učit česky, ale ztratil jsem trpělivost. Ano. Asi. Stává. Tak doufám, že ne, že ty nestratíš trpělivost. No, už mnohokrát ztratil jsem trpělivost, ale začal jsem znovu. Skloňování zájem na nic. Po té nehodě si z celého dne nepamatuji nic. Nic. Tento problém nemá řešení, nemůžeme s tím udělat nic. Ano. Ta věta je taky hezká. Tento problém, to nemá řešení. Nechtěl mluvit o ničem. Nechtěl mluvit o ničem, co se stalo minulý týden. Když jsem se ho ptal na vysvětlení, odpověděl mi, že k tomu nemá co říct a že k ničům. Ne. Ničem. Ne. Ničím. K ničemu. Ničemu. K ničemu. Třetí pád je to. Komu čemu. S ničím podobným jsem se ještě nesetkal. Je to opravdu zvláštní situace. Ano. Po celém dní práce jsem byl tak unavený, že jsem večer nedělal nic a jen jsem se šel lehnout. Ano. Mám dotaz o ničem? Ne. Tak mám dotaz, je to jenom například, jako mám dotaz o ničem. Nebo takhle to nejde. Když řekneme, že máš dotaz o ničem, to znamená, že máš hloupý dotaz. Jo, ničem. Tak o něčem. Mám dotaz o něčem. No, my spíš používáme v češtině chtěl bych se na něco zeptat. Tak. A nebo mám nějaký dotaz. Nebo na něco. Jo, na něco. Jo. Mám nějaký dotaz na něco. Právě mám dotaz. Tak s ničím podobným jsem se ještě nesetkal. Rozumím? Je to opravdu zvláštní situace. Zvláštní. Co znamená zvláštní? Tak, známe slovíčko divná situace? Jo. Tak to je hodně podobné. OK, jako divná situace. Je to. Neobvyklá. Taky může říct, je to neobvyklá situace. Jo, co se neděje zas tak často. Může být i neočekávaná situace? Taky, jo, to potom záleží na dalším kontextu, ale taky by šlo neočekávaná, jo, neobvyklá, zvláštní, divná, taky divná může být. A je tam nějaký rozdíl mezi divný a zvláštní? No, když řekneš slovíčko divný nebo divná, divné, tak už je to takové trošičku, může to být i urážlivé v nějakém případě. Co to může být? Urážlivé, jako nezdvořilé. No a když řekneš nezdvořilé, že tím můžeš někoho urazit. Urazit. Jo, že tím můžeš někoho urazit. Takže když chceš jemnější vyjádření, tak řekneš, že to je zvláštní. OK. Jo, můžeš říct, to je ale divný.
spisovně řekneme, to je ale divné, jo, ale pak řekneš jemněji, řekneš, to je ale zvláštní. Jo, OK. Dobře. Skvělý. To byl poslední, jo? To je všechno, to je takový rozjezd dnešní. Tak jo, tak a můžeme se podívat na to, co máš připraveného ty.